Dobrý den, jmenuji se Šárka Běrská a jsem lékařkou v oboru estetické medicíny. Před rokem se mi podařilo zrealizovat své dlouholeté přání založit vlastní kliniku, na které bych mohla díky nejnovějším technologiím v oblasti estetické medicíny pomáhat klientům zastavit běh času prostřednictvím účinných anti-aging procedur a umocnit jejich přirozenou krásu. Ráda bych vám představila inovativní a velmi účinné ošetření fokusovanou radiofrekvenční technologií 3D, a to díky platformě EndyMed Pro, která kombinuje 4 metody ošetření. Fokusovanou radiofrekvenční 3D, frakční skin resurfacing, mikrojehličkovou radiofrekvenci a vakuem asistovanou technologii. EndyMed Pro je pokročilá multifunkční platforma vyráběná v Izraeli, která poskytuje řešení pro široké portfolio estetických indikací, jako je například rejuvenace kůže, zlepšení její textury, vyhlazení vrásek, redukce traumatických jizev a jizev po akné, lifting a zpevnění povislé kůže v obličeji a na krku, odstranění strií, redukci celulitidy nebo redukci tuku. Díky kombinaci frakčních a neinvazivních aplikací tak EndyMed Pro poskytuje celou řadu protokolů pro ošetření od hlavy až k patě. Působí 3D efektem na hluboké vrstvy kůže, stimuluje tvorbu nového kolagenu a elastinu, odbourává tuk. Tím dochází k vylepšení struktury kůže, zpevnění a odstranění jejich nerovností. V hlubších vrstvách dokáže rozpouštět nadbytečné tukové zásoby, konturuje postavu. Pojďme si povědět více o technologii 3D. 3D radiofrekvence je podstatou platformy EndyMed Pro. Je cílená, vysoce účinná, bezpečná a bezbolestná. V čem se 3D liší od monopolární a bipolární radiofrekvence? Na rozdíl od monopolární, bipolární nebo multipolární radiofrekvenční technologie, které jsou povrchové a nekontrolovatelné, protože se u nich energie ztrácí v tkáních a mohou být často bolestivé či rizikové pro epidermis, dodávají neablativní aplikátory 3D řízenou a cílenou energii do hloubky, kde dosahuje 52 až 55 stupňů Celsia s minimálním zahříváním epidermis. Toto je dosaženo precizním zacílením energie, která je přenášena 6 generátory ve 3 vrstvách. Energie proniká cíleně do všech vrstev, což je pro intenzivní a bezbolestnou remodelaci kolagenu, elastinu a rozpuštění nežádoucích tukových zásob optimální. Patentovaná 3D je tedy velmi přesně fokusovaná radiofrekvence. Technologie 3D společnosti EndyMed monitoruje impedanci pokožky v reálném čase. Přenáší optimální energii do cílové oblasti, a to automatickými úpravami parametrů na základě impedance tkáně. Řekli jsme si, že EndyMed Pro nabízí 4 různé technologie. Pojďme si o nich povědět více. Fokusovaná radiofrekvence 3D je aplikována do kůže prostřednictvím 5 různých hlavic, aby byl zaručen co nejoptimálnější výkon a účinek v závislosti na ošetřované partii obličeje nebo těla. Jednotlivé hlavice neboli aplikátory se liší plochou a hloubkou působení radiofrekvenčního záření. Například nejmenší hlavice iFine s plošným zásahem 1 cm čtvereční a radiofrekvenčním působením do hloubky 1,5 mm je tak vhodná pro jemnější ošetření na obličeji, zejména v partiích kolem očí nebo úst. Větší aplikátory používáme v ostatních partiích obličeje, krku a dekoltu, ale i pro lifting, konturování a zpevnění partií těla. Specifický je aplikátor Contour, který obsahuje kromě patentované 3D radiofrekvence i unikátní modulované pulzní vákuum, které zdvojnásobuje dávku energie
a objemové termické prohřátí. Zároveň aktivuje lymfatický systém a podporuje lokální mikrocirkulaci. Je tedy ideální na zpevnění kůže těla, redukci celulitidy a tvarování kontur těla. Frakční resurfacing je určen k vyhlazení kůže, zlepšení její textury, redukci vrásek, redukci pórů, odstranění hyperpigmentace, redukci jizev na obličeji, krku a těle, jizviček po akné a zpevnění kůže. FSR ošetření pomocí platformy Endymet Pro kombinuje unikátním způsobem dvě technologie. Frakční ablaci a 3D volumetrický objemový termický efekt. Plně přizpůsobitelné nastavení aplikátoru a přístroje umožňuje ablaci s bezkonkurenční penetrací až do hloubky 2,9 mm. Díky této FSR technologii tak pracujeme maximálně účinně a zároveň šetrně s ohledem na komfort pacienta. Výhodou FSR technologie jsou okamžité a dlouhodobé výsledky minimální rekonvalescence. Kombinace frakční skin resurfacing s dalšími technologiemi platformy Endymet Pro, zejména mikrojehličkovou radiofrekvencí, poskytuje ultimátní řešení pro resurfacing kůže, rejuvenaci, lifting a zlepšení kvality kůže. Další technologií, kterou platforma Endymet Pro poskytuje, je pokročilá mikrojehličková radiofrekvence. Je vhodná pro ošetření všech partií obličeje, krku a dekoltu. Přináší estetické vylepšení a rejuvenaci kůže, mírní projevy stárnutí, vypíná povadlou pokožku, redukuje hluboké a jemné vrásky, jizvičky po akné, traumatické jizvy, strie, zlepšuje texturu pleti a působí pozitivně i na odstranění alopécie či proti nadměrnému pocení. Mikrojehličková radiofrekvence v rámci platformy Endymet Pro využívá jednorázové hlavice Intensive, tvořené 25 pozlacenými jehličkami. Ty pronikají do hloubky 0,5 až 5 mm dle nastavení vzhledem k ošetřované oblasti. Protože jsou neizolované, umožní velmi účinné přenesení radiofrekvenční energie ve všech vrstvách dermis po celé délce jehly, nejen na její špičce. Termický efekt je tak intenzivnější a rovnoměrnější než u jiných přístrojů, kde je radiofrekvence přenášena jen špičkou jehly. Frakční pulzní režim přístroje s patentovanou technologií Fractional Pulse Mode zajišťuje rovnoměrný, konzistentní a kontrolovaný tok energie v celé šířce pulzu. Pohyb jehliček pomocí metody Smooth Motion je jemnější než u jiných zařízení na trhu, to znamená pro pacienta větší komfort a zanedbatelně nízké riziko krvácení nebo modřin. A na druhé straně zajišťuje optimální výsledky. Další v pořadí již čtvrtou technologií platformy Endymet Pro je vakuem asistovaná technologie. Jedná se o unikátní modulované pulzní vákuum, které zdvojnásobuje dávku energie a volumetrické termické prohřátí. Fokusovaně cílí na tukové buňky s termickým efektem do hloubky 26 mm, kde zvyšuje prokrvení kůže. Podtlak navíc aktivuje lymfatický systém. Vakuem asistovanou technologií využíváme zpravidla současně s působením 3D radiofrekvence pro zpevnění kůže těla, redukci celulitidy a tvarování kontur těla. Endymet Pro nabízí vysoce efektivní neinvazivní nebo minimálně invazivní a nechirurgická ošetření obličeje i celého těla. Díky uvedeným 4 technologiím a 7 hlavicím je zcela univerzální platformou umožňující širokou kombinaci protokolů a nekonečně mnoho možností v esteticko-dermatologické praxi prostřednictvím pouze jednoho přístroje.
EndyMed Pro je tak ideální pomocník pro každou kliniku, praxi či ambulanci, která se specializuje na estetické výkony. Pokud vás zajímá více informací k platformě EndyMed Pro a ke zmíněným estetickým zákrokům, obraťte se na nás. Budeme se těšit.